Krásný dobrý den, já vás opět zdravím. Zdravím hlavně rybáře a rybářky. A v minulém díle Atlasu sladkovodních ryb jsme si povídali o amuru bílém. No a jelikož to beru podle abecedy, tak u písmenka B se neskrývá nikdo jiný než boleň dravý. Takže pojďme a zase si o něm něco řekneme. Původně se jednalo o typický druh středních toků našich řek, a to zejména parmového pásma, kde se nejčastěji vyskytoval v proudových úsecích. Vyskytoval se také v klidných vodách cejnového pásma a po vzniku mnoha umělých stojatých vod, jako jsou údolní nádrže a pískovny, bolen prokázal svou přizpůsobivost. Není tedy náhodou, že naši největší boleni pocházejí právě z těchto revírů, a v mnoha lokalitách je tedy běžnou rybou a místy se hovoří i o jejich přemnožení. Bolen se hojně vyskytuje například v řekách Jižní Moravy, na Labi nebo ve všech velkých přehradách Vltavské kaskády. Tření probíhá v období od dubna do června a jikry klade v mírně proudících úsecích na štěrkové nebo kamenité dno. Plodnost se pohybuje mezi 50 000 až 400 000 jikr na samici a reprodukční úspěch pravděpodobně souvisí s nízkou hladinou vody a vysokými teplotami na jaře. Tření probíhá více než jednou za sezónu a trvá přibližně 2 týdny. Bolen je dravá ryba, v mládí přijímá plankton a drobné bezobratlé. V dospělosti jeho potravu tvoří ryby, především oukleje, potom také obojživelníci a dokonce i ptáci a drobní savci. Růst každého dravce je velice proměnlivý a závisí na množství potravy. Bolen není v tomto ohledu tedy žádnou výjimkou. V optimálních podmínkách roste překvapivě rychle a může ve 3. roce života překročit hranici 40 cm. Dospělý bolen tak může překročit délku 80 cm a váhu okolo 5 až 6 kg. Asi rekordní bolen pochází z našeho území, byl chycen v pražském úseku Vltavy v roce 1916 a měřil více než metr a vážil 14,2 kg. Bolen má protáhlé, sploštělé tělo a boky jsou zbarveny do stříbrna ve stylu bílých ryb. Ploutve má tmavé, ostře zašpičatělé a u mladších kusů mohou být ploutve na spodku těla na oranžovělé. Má extrémně velkou tlamu s horním postavením a dolní čelist končí hrbolem zapadajícím do horní čelisti. Jeho hřbetní ploutev má 3 tvrdé paprsky a 7 až 9 měkkých větvených. V břišní ploutvi jsou to 2 tvrdé a 8 až 9 měkkých větvených paprsků. Co se týče šupin, tak v postranní čáře má bolen 63 až 78 řad šupin. Nad čarou je to potom 10 až 12 řad šupin a pod ní můžeme mluvit o 6 až 8 řadách šupin. Bolen je velmi pohyblivá ryba, která se během lovu neustále přesouvá. V létě se boleni sdružují u hladiny vody a útočí na rybky v její blízkosti. V chladnější části roku se sdružují naopak poblíž dna a jsou mnohem méně napadáni a hůře ulovitelní. Boleni bývají opatrní a velmi dobře vidí, takže jejich ulovení vyžaduje od rybáře nenápadnost, jemné náčiní a dokonalou prezentaci nástrah. To platí zejména pro lov na stojatých vodách. Dostat velkého bolene v čisté stojaté vodě je často velmi obtížné a mnohdy spíše otázkou štěstí. Sná se tito dravci loví v proudných úsecích pod jezy, kde si nemohou nástrahy tak dobře prohlédnout.
Bolen dravý se může chytat na přívlač, plavanou, položenou a stejně tak na muškaření. Co se nástrah týče, tak na přívlač má rád menší rotačky, štíhlé plandavky a woblery, nástrahy z peří a další. Obvyklou strategií je vést nástrahu rychle u hladiny. Na plavanou má zase rád rybky, hmyz, bílé červy, housky anebo oplatek. Na položenou se používá nejvíce mrtvá rybka, nastražená na delším návazci. A při muškaření volíme trubičkové, suché i mokré mušky, nebo lze použít i streamery. A jedna taková zajímavost nakonec. Bolen dravý je jediným zástupcem dravých kaprovitých ryb v Česku a v době rozkvětu socialistického průmyslu byl bolen na pokraji vyhnutí díky silnému znečištění řek. Tak, to byl bolen dravý a já bych vás rád na konci videa pozval ke hře Russian Fishing 4, kde se bolen dravý také vyskytuje a tato hra je asi momentálně nejlepším simulátorem rybaření. Zhruba 90% hráčů, kteří ji hrají, tak rybaří i ve skutečnosti a díky tomu, že hra je výjimečná svou realističností, tak si ji velice oblíbili. V příštím díle Atlasu sladkovodních ryb to budeme už u písmenka C a tam se neskrývá nikdo jiný než Candát obecný. Já bych vás rád zase diváky poprosil, kdo už Candáta chytil a máte nějaké pěkné fotky, tak mi je pošlete na e-mail a já je rád ve videu použiji. E-mail a potřebné odkazy najdete v popisku pod videem. No a mě na závěr videa nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, poprosit vás, ať si dáte odběr, kliknete si na zvoneček, sdílejte toto video, dejte mi like a já se na vás budu těšit u příštího dílu Atlasu sladkovodních ryb. Mějte se proto krásně a čau čau.